Haleluja, já vás s láskou Kristovou vítám na dnešní bohoslužbě. Dneska mám tu výsadu tady k vám mluvit, Boží slovo. Pozbudíme se z listu Korinským. Co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, ani na mysl člověku nepřišlo, to Bůh připravil pro ty, který mu věří, kteří ho milují. Takhle nás vlastně apoštol Pavel pozbuzuje korinské už na začátku listu Korinským. A my se teď vlastně vydáme napříč listy korinským, abychom se pozbudili a trochu porostli v Kristu. Takže pojďte se mnou, nalistujte si prosím 1. Korinským 15, verše 45 až 49. Takže 15, 1. Korinským 15, 45 až 49. Tak je i napsáno, první člověk Adam se stal duší živou, poslední Adam duchem oživujícím. Ale ne nejprve duchovní, nýbrž duševní a potom duchovní. První člověk je ze země, z prachu, druhý člověk Pán z nebe. Takže Adam, který byl vlastně duší živou, to byl první člověk, který padl do hříchu a jeho duch zemřel. Oddělil se od Boha. Proto musel přijít druhý Adam, kterým byl Ježíš Kristus, a on jediný dokáže znovu zrodit. Skrze něho jediného se dokáže člověk znovu zrodit svého ducha. Takže mezi duchovními a duševními schopnosti člověka je rozdíl, protože i duch má uši, oči a mysl a duše má oči a uši. V listu Korinským Pavel dává důraz na duchovní věci, na duchovní stránku člověka. Duch člověka má intuitivní schopnosti skrze oči a uši, potom má schopnosti koinoie, to je schopnost společenství, obecenství, jedni s druhým, a také svědomí. Svědomí je vlastně schopnost sebepoznání. Když má člověk znovu zrozeného ducha, tak dokáže komunikovat s Božím duchem. Dokáže slyšet duchovní věci. Když je člověk psychický nebo duševní, tak nedokáže komunikovat s Bohem. Ty duchovní věci jsou pro něho bláznostvím. Takže Pavel tady hovoří o 3 typech člověka. Duchovním, duševním a tělesným. Ideálem je duchovní člověk, kdy dominuje duch. U duševního člověka tam je ten duch buď je úplně mrtvý, anebo může to být i znovu zrozený člověk, který žije duševně. Má na prvním místě psyché. To znamená, že žije v náboženských tradicích nebo má nějaké ideologie. Ale my chceme být duchovními lidmi. Amen. U tělesného člověka pak dominuje tělo. To si potvrdíme v 1. Korinským kapitola 3, verš 3. Vás poprosím. V korinské církvi vlastně měli bratři mezi sebou různé sváry, hádky. A Pavel jim píše, nebo jste stále ještě tělesní, pokud je mezi vámi žárlivost, svár a rozdělení, zdali nejste tělesní a nežijete jen po lidsku? Takže tady mluví o těch tělesných lidech.
Jenom duchovního člověka dokáže Bůh používat. Teď se podíváme do Přísloví 4. Si prosím nalistujte Přísloví 4, verš 20 až 23. Kde se hovoří o srdci. Takže můj synu, věnuj pozornost mým slovům. K mým výrokům nakloň ucho. Ať nesejdou ti z očí, střež je v hloubi srdce. Dají život těm, kteří je nalézají a zdraví celému jejich tělu. Nade vše však střež svoje srdce, neboť z něho pramení život. Možná to máte trošku jinak, já to mám už tady napsané z akademie. Takže o čem se tady mluví? O uchu, o očích a o srdci. Takže naše uši a oči jsou otvory, kterými vchází věci do našeho srdce. A my musíme tyto otvory, mohli bychom je nazvat VIP otvory, chránit, aby do nich nevcházely zlé věci, různé špatné vlivy. Tyto vchody nebo otvory bychom měli naladit na Boží frekvenci a neotevírat je jiným frekvencím, například okultním frekvencím, protože co máš v srdci, co máme v srdci, to vychází z našich úst. Takže nejlepší je těmi otvory pouštět Boží slovo, chvály, věci, které oslavují Boha. Vrátíme se zpátky do 1. listu Korinským a podíváme se do 12. verše. Takže 1. Korinským 12:2. Víte, že když jste byli pohané, bývali jste neodolatelně vlečeni k němým modlám. Tak, to je celé. Takže když jsme byli pohané, bývali jsme vlečeni k němým modlám, ale to už, chvála Bohu, nejsme. V duchovním světě jsou pro nás skrze věmy nepochopitelné věci. Takže náš duch, když cítíme našeho ducha, tak rosteme do slávy Boží, do podoby Ježíše Krista. Ale musíme také proto mít nějakou disciplínu ve svém životě. Neznamená to žít asketicky, ale žít normálním křesťanským životem, trávit čas s Pánem na modlitbě, studovat Boží slovo, docházet do bohoslužeb. V tom korinském sboru křesťané špatně pochopili věci, proto mezi nimi byly hádky a sváry. Teď se podíváme do 2. listu Korinským, do 2. verše. Takže 2. Korinským 2:16b to bude. Tady Pavel říká, že jsme vůní života k životu. Že my jsme lidem vůní života k životu. Ale kdo je k takovému poslání způsobilý? Nebo kdo nám dává tu způsobilost, nejenom na službu pro Pána? Když se staneme duchovními lidmi, pak se staneme způsobilí na službu Pánovi. Takže ta naše způsobilost je od Pána, od Boha.
Tak, teď se vrátíme do 14. verše, do 14. verše ve 2. kapitole, 2. Korinským. Kde Pavel říká, díky Bohu, který nás stále vede v triumfálním průvodu v Kristu a zjevuje skrze nás na každém místě vůni své známosti. Jsme Kristovou libou vůní. Haleluja. Takže my jsme Kristovou libou vůní pro tento svět. Takže my máme v sobě, nebo měli bychom mít v sobě tak vyzařování, měla by z nás vyzařovat Kristova vůně. Ta vůně není cítit nosem, ale je duchovně, je rozpoznatelná v duchovním světě. Ta vůně se dokáže dotknout ducha člověka. Potom, když mluvíme o křesťanech, je to vidět potom, že mají požehnané manželství, mají dobré vztahy v manželství, v zaměstnání, v rodině širší, ve službě, v církvi. Takže je důležité, abychom měli takový duchovní náboj, aby náš duch měl vliv na ostatní. Protože ten duch potom přitahuje lidi k nám. Je silný. Zároveň to taky působí, jsou farizeové, saduceové, že to některé lidi může i rozčilovat. Tak Mojžíš, když se Mojžíš vrátil z hory Sinaj, kde strávil 40 dní s Pánem, tak mu zářila tvář. A zářila do takové míry, že oni po něm chtěli, aby si to vyzařování zakryl, aby si dal závoj. A dodnes vlastně na Izraeli ten závoj, že oni nepřijímají to pomazání, nepřijali Mesiáše v Ježíši Kristu. Zatím to přijde. Potom tady ještě mám zmíněno, že jméno Lot, když se vrátíme k Abrahamovi, jeho synovec Lot, tak jméno Lot znamená kryt. A on vlastně, když se oddělil od Abrahama, protože se jejich stáda a všechny ten majetek tak rozrostl, že už nemohli zůstat spolu, tak Lot si nechtěl přijmout nic z Abrahamova pomazání. Ještě bych vám chtěla tady ve verši 18. A my všichni spatřující se s odhalenou tváří Pánovu slávu jako v zrcadle, jsme proměňováni v týž obraz od slávy k slávě jako od Pána ducha. Takže proměna nebo metamorfóza je potřeba, abychom se proměňovali. Pán nás proměňuje. Zdůrazní se náš duchovní člověk a ty duchovní věci nebudou vzdálené. Skryté věci se odkryjí. Pro psychické nebo duševního člověka je to skryté. Ale duch, ten znovuzrozený duch v nás má schopnost vidět viditelné i neviditelné věci. Protože duchovní člověk vnímá duchovní svět. Skrze ducha s námi Bůh stále komunikuje. Ale na to, aby jsme slyšeli od Pána, tak potřebujeme mít otevřené ty uši. Synové Boží jsou vedeni Božím duchem. Naše duchovní schopnosti, pokud nejsou ostré, tak pak jsou nešťastní, depresivní křesťané, neradi čtou Biblii, neradi se modlí. Ale my máme schopnost ducha rozvíjet. Ten duch má schopnost rozvíjení.
skrze poslech kázání, chvály, modlitby v jazycích, čtení Božího slova. Takže cílem té metamorfózy nebo proměny je obléci si podobu Boha a měnit se od slávy k slávě, aby sílilo naše vyzařování. Teď se pozbudíme s Koloským o tom, co vlastně, jakou máme v Kristu vládu a autoritu. Takže Koloským 2, verš 15. Tak odzbrojil vlády a autority a veřejně je vystavil na odiv, když je vedl triumfálním průvodem v Kristu. Takže tady se píše o vítězném pochodu, odzbrojený zlých andělů, slávil nad nimi vítězství. Takže my máme v Ježíši Kristu moc nad hříchem. Nejsme vězni, jsme už dávno vysvobození. Jsme očištění a jsme vůní. Jsme vůní a vůní vítězství a to vítězství z nás vyzařuje. Vítězství nad nepřítelem na osobní rovině. Takže ten list Koloský je úžasný list kristologický. Doporučuji si ho přečíst. Takže naším cílem je se proměňovat, aby v nás byl dominantní duch. A teď se vrátíme zpátky do Korinským, 2 Korinským 4, 2. Korinský list 4.1. A zde se píše o službě milosrdenství, kterého se nám dostalo, neochabujme. Zase o té... Tak, ale spíš bych chtěla verš 6 tedy. Takže zaměříme se na 6. verš. Neboť Bůh, který řekl, z temnoty ať zazáří světlo, zazářil v našich srdcích, aby osvítil lidi poznáním Boží slávy v osobě Ježíše Krista. Takže Bůh skrze nás zazáří a duchovním způsobem může zasáhnout člověka do srdce. My můžeme bychom měli nést takového ducha, který v duchu jiného člověka rozsvítí světlo. A jak to všechno souvisí s budováním sboru? Takže když chceme jít jako sbor dopředu, tak to závisí ta kvalita sboru na duchovních lidech. Takže ti duchovní lidé udávají stabilitu sboru. Takže se navzájem pozbuzujeme, tady v listu Galackým, nemusíte si hledat, nás pozbuzuje Pavel, že kdyby byl někdo i přistižen v nějakém přestoupení, vy, kdo jste duchovní, ho napravujte v duchu mírnosti. A každý ať si dává pozor sám na sebe, aby i on neupadl do pokušení. Takže v tom listu Korinským byly velké problémy i v té sexuální oblasti, v manželství, bylo tam krve, smilstvo a různé takové dost závažné hříchy. A na všechno je řešení tím, že se věřící stanou duchovními lidmi. A to nám všem přeji, aby jsme byli takovými duchovními lidmi, aby skrze nás zářilo světlo Ježíše Krista do životu nevěřících lidí,
lidí, kterým zvěstujeme evangelium. To bude asi všechno dneska ode mě. Děkuji za pozornost. A předám slovo Petrovi. Tak děkuji moc, taky děkuji moc za slovo, za povzbuzení. Velice povzbuzující, velice motivující, aby jsme šli tím směrem, tím duchovním. A mě to velice, děkuji moc, oslovilo. To, co jsem teď slyšel, já jistým způsobem vlastně to navazuje i na to, co já budu říkat. A akorát troška jiné věci tam ještě k tomu vzpomenu. A třeba týká duchovnosti, tělesnosti, je to velice taková zajímavá téma, zásadní, jo, pro křesťanský život, má vliv, jo, jestli je křesťan tělesný nebo duchovní. Jo, a jsou různé pohledy na to, jak se dá o tom mluvit, co je to duchovnost. Jo, to znamená, že třeba může být takový pohled, já třeba jsem přesvědčený, že to nejduchovnější je Boží láska, že vtedy je člověk duchovní, když jedná v lásce. Jo, lebo člověk může jednat, lebo aj zjevení jsou duchovné. A člověk může známost mluvit tak, že je to duchovné. A můžeme říct, že to je duchovní člověk. Ale jenom mluví zjevení a víme, co říká Boží slovo o zjevení a o lásce, jak je tam rozdíl, když by člověk měl zjevení jak anděl, všechny zjevení a lásky by neměl. Takže tam je nějaká spolupráce zjevení a co se týká duchovnosti zjevení a lásky. To znamená, že teď bychom zase zjevení nemůžeme zavrhnout, že? Proto aj teď jsme tady, aby jsme se třeba dostali k nějakému zjevení, k nějaké duchovnosti. A my vlastně vždycky jako kdyby pracujeme jak s vírou, tak láskou. Jo? Že víra poukazuje, má blízko k tomu zjevení a na mluví o nějaké známosti, že má člověk nějaké informace. A to definujeme vírou, že člověk věří v Boha, že má tu informaci, že Bůh je. A to je taky nějaká duchovnost, že? Ale potom je duchovnost, ta láska, ty vztahy, jo? Že my se učíme pracovat s obojím. To znamená, že člověk by si měl dávat pozor, aby neupadl do jednoho extrému. Jo? Že aby věděl pracovat s Božím slovem, s tím zjevením a zároveň i s tou láskou. A je zajímavé třeba, jak se to bere, když třeba světský člověk bez víry jedná v lásce. A může jednat víc v lásce, než křesťan plný zjevení. Jo, takže kdo je duchovnější? Ten světský člověk, co jedná v podstatě v té Boží lásce, že je tam, alebo ten, co je člověk plný zjevení. No, takže někdy se může stát, že nedopatřením ten světský nevěřící člověk může být duchovnější z tohoto hlediska. Jo, takže je to velice zajímavá téma, můžete to si všimnout, co se týká lásky a víry. A obojí je extrémně důležité. Víra, zjevení. Jo, bez víry se nikdo nemůže líbit Bohu. Jo, prostě bez víry jako by člověk neexistoval, jo, před Bohem, před duchovním světem. Jo, lebo víra je jako by naše duchovní tělo, ten nosič té spravedlnosti, ale láska je ten život, který oživuje tu víru, to tělo duchovné. A tohle to vlastně dělá Bůh, že nás v tomto učí, aby jsme našli tu rovnováhu mezi tím zjevením a tou láskou. Jo, lebo zjevení poukazuje na nějakou dokonalost, na nějaký ideál. A víme, že třeba zákon. Víme, že zákon je dokonalý, zákon zjevuje hřích, je napsané, ale že člověk, protože je slabý v těle, že v tom omezení, a já o tom budu mluvit, o tom omezení, tak to dokáže způsobit to, že to omezení je mu jako kdyby na škodu, ale Bůh obrací věci na dobré. A Bůh omezil člověka. Kdo nás omezil? Je napsané v žalmě, že Pán nás omezil a
a my jsme nešťastní, jo, že hřích a tak a smrt, ale Pán obrací věci na dobré. Například, co je napsané v Božím slově? Kdo víc miluje Boha? Ten, kdo méně hřešil, nebo ten, kdo více? Kdo je více ohromený Boží láskou? Jo, takže i tyto věci, že Bůh je tak úžasný, že dokonce hřích dokáže Bůh použít na to, aby samozřejmě to není Boží vůle, smrt není Boží vůle, Bůh je Bohem života, ale to je neskutečné, jo, že ještě taková brutální věc jako hřích, působící smrt, dokáže člověku působit na dobré, když se obrátí k Bohu. Že v starém životě hřešil, jen tak hučelo. Něco z toho se možná přeneslo i do křesťanského života, že člověk neodvrátil úplně od všeho, ale více dokáže Boha milovat. Třeba ty anděle v nebi, když nezřešili, tak jak oni milují Boha? Jo, že za co mají být vděční Bohu? Akože ho chválí, že jsou božími stvořeními. Je tam podle mě ta identita služebníka hlavně. A nevím, jaké emoce má anděl. Jak to on vnímá, že? Vlastně ten vztah k Bohu. Jo, když nevychází z toho omezení. I když anděle jsou taky asi omezený, ale úplně jinak, protože to jsou zajímavé myšlenky, že proč Bůh nestvořil dalšího Boha? Však tím by se vyřešilo všechno. By byl další Bůh a tím pádem by nebyl možnost spadnout do hříchu, že? Aby měli ty dva bohové vztah mezi sebou. Ale to je blbost, že? A Bůh ale stvořil zase někoho jako Boha. Tak my se smějeme, ale Bůh stvořil nosiče světla, nosiče lásky. No, světlo je i láska takže byl někdo jako Bůh. Byl dokonalý, nebyl hříšný. Však je napsané, že my jsme bohové, jenom jsme omezení. Tak proč, o co víc byl Bohem padlý anděl? Ale my to nemluvíme, že je Bůh, ale říkáme, že je to Boží služebník anděl a že je tam ta hranice té pokory. A ten důvod k pádu do hříchu, tak co bylo důvod pádu anděla do hříchu? Nebo do pýchy? No ta dokonalost. Ta svatost, to znamená, že pro někoho to nebylo, jo? To znamená, ale pro něho jo, lebo se začal obdivovat, co je napsané v Božím slově. Začal obdivovat svoji skvělost. Tak co obdivovala? Já si myslím, že je svatý a tím se podobal Bohu a proto my se učíme pracovat i ze svatosti, aby jsme, když se posvěcujeme, tak aby posvěcení člověka se nestalo pro člověka Bohem. Aby se člověk nezačal obdivovat, jo? Ale já si myslím, že většina s tím problém asi nemá. No takže zase, co nás vede do pokory? Právě to, že my nedosahujeme toho ideálu, co jsem říkal, toho, že třeba ten zákon poukazuje na nějaký ideál, dokonalost, a že nám něco chybí do toho ideálu, že? Ale jak je Bůh úžasný, že co udělal v Nové smlouvě? Jo, že Bůh nám ukázal a zjevil, jaký je On. A že když budeme i my, jako je On, takže dosáhneme toho ideálu. Ale ne skrze zákon, ale skrze lásku. Protože určitě jste slyšeli, nevím, jestli to přesně v Biblii, ale že láska naplňuje zákon. Takže to, co nám chybí do té dokonalosti, tak to je jako dítě, jo? Že prostě dítě není dokonalé, ale rodič je úplně z něho hotový. A cítí tu lásku, ne? A co teda kompenzuje, co to dítě, nebo to, co mu chybí do té dokonalosti, tak čím to vyplňuje rodič? Tou láskou, ne? Je úplně nadšený a je to všechno v pořádku.
Prostě, že to by bylo divné, ne? Že by se narodilo dokonalé dítě, hned by mluvilo několika jazyky, umělo by hned chodit, samo i na záchod, že? Všecko. Tak to není. A podobně je to i s námi, co se týká zákona a spravedlnosti. Jo? Že my dorůstáme, je napsané do Kristové spravedlnosti. A zde můžeme vidět, jak je Bůh úžasný. O tom chci mluvit prostě. To, když budeme mluvit jenom o sobě, tak to není to ono, ale když budeme mluvit o tom, jak je Bůh, tak a začneme se v něm kochat, tak já věřím, že tohle to uvolňuje radost a sílu do života člověka. Jo, že čím víc si uvědomujeme Boží dobrotu, protože starosti světa samozřejmě přichází a člověk zapomíná na ty Boží vlastnosti, jak je Bůh dobrý, jak tě miluje, jak se stará o tebe, jak ti dává lásku, jaký Bůh je z tebe nadšený, jak je z tebe hotový, jak se na tebe dívá, ještě v té nedokonalosti, kým člověk roste, a jak je z tebe hotový a ty se chceš trápit, ďábel ti střílí šípy do hlavy, že podívej se, za toto a toto, co děláš, se Bohu teď nebudeš určitě líbit. Ale v Božím slově je napsané, ne, že bez víry se nemůžeme líbit Bohu. Takže víra například toto řeší taky, že když má člověk víru, to je něco jako, znáte ten příběh Koracha, kdy Korach vypůsobil spouru. To nebylo moc svatá věc, že? Ale co tam bylo zajímavé na tom příběhu, když je to zhltla, ta zem do toho pekla spadly, co tam bylo ještě zajímavé na to? Jak to pokračoval dál ten příběh? Co po nich tam ostalo na té zemi? Co měli pozbírat? Prosím? Ano, to kadidlo, anebo jak se to ještě jinak dá říct, ale co tam bylo napsané, že pozbírejte to, že jsou svaté, to, co je obrazem modlitby, anebo... Takže to jsem přesvědčen, že to je ta víra, to je ta naše nová identita, jo, že my tímto sloužíme Bohu, to je obrazem služby Bohu, obrazem víry, to, co je svaté, to, na co nepřichází soud. A pokud to nepřeženeme a nebudeme jako ten Korách, jo, nepřeženeme, jo, že člověk neudělá takovou hloupost, že by zašel až tak daleko, jak ten Korách, ale tam nějaké chyby vždy pokaždé budou. A plus má ještě člověk, takže nepřichází soud nad člověka a ještě má u sebe to něco dokonalé, svaté, co je naše víra, nositelem prostě něco úžasného, co Bůh dělá a jaký to dar víry, jaký to dar lásky. Takže když na to navážu, že Bůh, to, co nám chybí, k nám do dokonalosti, ta láska, tak i Bůh si to moc přeje, aby i my jsme měli takový postoj k lidem, co jim chybí do té dokonalosti, aby jsme věděli vyplnit tou láskou, to, co chybí do toho ideálu. Je napsané, že v lásce se máme napomínat a je zajímavé, že vlastně Adam s Evou, než snědli z toho stromu poznání dobra a zla, tak oni tam je napsané, že oni neviděli, že jsou nahý a nahota poukazuje taky na chyby člověka, na nějakou... Tam je nějaký odkaz, jo? Na něco poukazuje, že člověku chybí nějaká sláva, to znamená, že to je jako tento svět, který je bez Boží slávy, že tento svět je krásný, zvířata, stvořenstvo, všechno je nádherné, jo, ale chybí, stále není to naplněné tou, je to úroveň Boží slávy, ale stále to není ta sláva, která má přijít a naplnit tuto zem a to znamená, že je tam nějaké to omezení a
oni vlastně, než se najedli toho stromu, to znamená, že ten strom, to bylo to pokušení, že člověk chtěl být rozumný, že chtěl rozumět věcem, to znamená, že oni některým věcem nerozuměli. V jakém byli oni stavu? Oni možná byli dá se říct, v tom stavu dětí, jo? Že prostě, co když měli inteligenci jako děti? Já nevím, teď to přeháním, jo? Protože oni nebyli zase omezeni tím hříchem, jo, teď z vědeckého hlediska, že mozek funguje 6%, 10%, co jim fungoval třeba na 100, ale nebyli rozumní, tak jak to v kontextu Bible to myslím. Lebo chtěli se stát rozumnými jako Bůh. To znamená, že byli nebo nebyli jako Bůh rozumný. A co se stalo, to znamená, že když se jim otevřeli oči, tak stali se rozumnými, porozuměli těm věcem, těm nedostatkům. Jo, najednou porozuměli, že aha, nám chybí ta boží sláva. Lebo někdo vykládá, že byli oblečeni do boží slávy, ale to není úplně jisté. Je dost možné, že nebyli a že tam jde o to, že i my máme otevřené oči a že i my vidíme chyby na druhých lidech a to je to smrti pro nás. To znamená, že Bůh říká, že když sníte z ovoce tohoto stromu, jistě zemřete. Tak teď si to vzpomněte, s čím souvisí to ovoce stromu poznání dobra a zla. S tím, že člověk vidí tu smítku v oka druhého člověka. A v brvno ve svém oku nevidí. V tom spočívá ta smrt. Stromu poznání dobra a zla. Takže to jedl jenom Adam s Evou z toho stromu, anebo i my v dnešní době. Máme možnost jíst ze stromu života nebo ze stromu poznání dobra a zla. Takže je dobré asi vědět, že na co si dávat pozor, takže na vztahy k druhým lidem a na chyby, a posuzování chyb druhých lidí a jakým způsobem to řešíme. To znamená, že ano, nepřehlížet, má se to řešit s láskou, nebýt benevolentní k chybám druhým, ale mít zároveň i tu moudrost, jak to řešit, aby člověk u toho nezemřel. To znamená, že někdo může jít tak napravovat někoho jiného, že u toho zemře duchovně, nebo že jako kdyby se najedl z toho stromu poznání dobra a zla. Že není tam ten motiv lásky přikryt tu nepravost, ale jak jsem kdysi mluvil o Chamovi, to znamená, že tam to 100% souvisí s tou nahotou, že ten Noé se napil vína, a že to souvisí s tím Adamem a Evou, tou nahotou, že on se vyzlékl, když se napil vína. A co byl průšvih? To, co udělal Chám, že on to nepřikryl, tu nahotu svého otce, ale že na tom ta kletba, to je úplně zopakování toho, co se stalo v ráji. S tím stromem poznání dobra a zla. A takhle v Biblii si myslím, že bychom našli spoustu dalších příkladů, které navazují na to, že kdy jíme ze stromu poznání dobra a zla, který byl uprostřed Edenu, to znamená, že uprostřed srdce, my to máme uprostřed srdce, a Vojto minule vzpomínal, že v srdci, nebo že v nebi je strom života. Ale v Božím slově se taky píše, že nech přebývá Kristus v našich srdcích skrze víru, zakoreněný v lásce. A co je Ježíš strom života? To znamená, že i v našem srdci je strom života, to poukazuje na ten Eden, a prostřed to znamená, že to nejsvatější místo. Že oba stromy jsou uprostřed srdce, které patří Bohu. To znamená, že ty starozákonní oběti se mohly třeba jíst jenom na svatém místě. A to je obrazem toho, že i my jíme to Boží slovo z stromu života na svatém místě. To je ten střed ráje, uprostřed. A to znamená první místo. To znamená, že ale je tam i to naše já, to je ten strom poznání dobra a zla, kdy ta lidská vůle, kdy
člověk to chce udělat věci po svém na prvním místě, ale Boží slovo říká, kdo činí Boží vůli, bude trvat na věky. A to je ten strom života. Když jíme Boží slovo, konáme, Ježíš řekl, kdo mě miluje, činí Boží vůli, ten mě miluje, kdo činí podle mých slov, tak vtedy, když tak děláme, tak jíme ze stromu života. Jinak vnímám, že toto je svaté místo. Vždycky, jak se tady postavím, tak cítím tu sílu, že ten proud, kdy svatý duch prostě mluví, to je síla, to vám každému jednomu přeji zažít, tady se postavit a říct to, co máte v srdci. A co Pán dělá, jak se k tomu přiznává, protože je úžasný. Haleluja. Takže já jsem dneska chtěl mluvit, já jsem se trocha dotkl těch věcí, ale chtěl jsem mluvit na takovou velice zajímavou tému. Chtěl jsem mluvit taky o identitě člověka. Jo? Taky to navazuje na tu tělesnost. A jak se k tomu Bible vyjadřuje zajímavým způsobem. A já jsem z toho, přiznám se, nadšený. Jo? Z toho, co vám já chci říct. Ale moc bych si přál, abych to i vás tak nadchlo, lebo ne vždycky to tak musí být. Někdy já můžu být z něčeho nadšený, chci vám to předat, nadšený vám to předám, aby vás to požehnalo a třeba by vám to nic neříkalo, tak věřím, že nic takového se nestane. Boží slovo říká, že máme přijímat Boží království jako děti. To znamená, že i Bonke třeba, když kázal evangelium, tak kázal jednoduše. A tak, aby to každý člověk dokázal přijmout, uchopit a vejít do toho, přijat spasení, přijat to požehnání. A já nebudu mluvit o lásce, ale právě o zjevení, které Bůh dává. A věřím, že proto jsem z toho nadšený, protože vím, že ano, zjevení se dá uchopit lidskou moudrostí, ale já z toho nejsem tak nadšený, jako z toho, když Bůh zjevuje svým služebníkům zjevení a Boží slovo samo o sobě dává výklad a já bych to chtěl tak říct, ten odkaz zjednodušeně a chtěl bych mluvit trochu výklad o šestkách, protože co mě zaráží, když tady ta téma není moc rozšířená, ale když si pročtete něco na internetu, tak oni do toho strašně montujou uctívání. A uctívání satana, uctívání různých božstev spojené s tím Babylonem i ekonomikou, ale v tom je nějaký odkaz pro nás, nějaké požehnání. To, jak vám budu teď vykládat nějaké symboly, co znamená, lebo oni neměli Biblii, oni se zabývali hvězdami a oni přišli normálně na ty šestky nějak, na ty symboly a ty symboly zprevázají ty různé náboženství, dokonce i v katolické církvi jsou ty různé symboly, které poukazují na šestky. Ale já nechci mluvit o šestkách jako o čísle satana. Lebo z jistého hlediska se satanem to nemá nic společného. On se k tomu jenom přidal a je to číslo člověka a Bůh to stvořil. A já chci o tomto mluvit, jaké požehnání pro nás plyne z těch šestek a co je naším cílem, kam se dostat. To znamená, že ty šestky poukazují na nějaké omezení, které jsem už vzpomínal, že Bůh nás omezil, na pokoru. A ďábel ale co dělá? Jo, to znamená, že on zase aj z té pokory dokáže dělat, jde směrem pýchy. Takže vlastně pokud ty šestky poukazují na člověka, na to stvoření, tak ďábel i z toho udělá pýchu, aby z toho, jo, třeba z toho materiálního požehnání, jo, že člověk si myslí, že je bohatý a přitom duchovně je třeba chudý, jo, že mu chybí Bůh, chybí mu spravedlnost, chybí mu víra, chybí mu láska, chybí mu náděj
A to je ta lidská pýcha, že člověk si libuje v těch šestkách, v tom stvoření, v té své identitě člověka a v tom omezení se spokojí, že prostě tady prožije ten život a pak konec. A já bych chtěl teda říct ten odkaz, co je pro nás, aby jsme extrahovali do svého života to požehnání, co tam je. Takže vás poprosím, nechci dlouho mluvit, chtěl bych o 8:30 skončit, mám 40 minut na to. Matouš 11, 25, takže to je jenom takový úvodní verš. V ten den, ten čas, pak Ježíš řekl, vzdávám ti chválu, Otče, Pane na nebi i na zemi, že jsi skryl tyto věci před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Haleluja. Takže toto nám zjevuje i poukazuje na to, jak se dá vykládat Boží slovo. Že když v té identitě Božích dětí, když přijímáme Boží slovo a chceme extrahovat požehnání do svého života z Božího slova, tak jak že zjevil maličkým, jak se přijímá to Boží královstvo, to poukazuje na tu pokoru, že s pokorou máme přijímat Boží slovo a to zjevení. A já bych chtěl, aby v tomto duchu pokory, v této identitě Božího dítěte jsme uchopili toto zjevení, které Bůh říká. Poprosím Zjevení 13. Jo, takže tam se vzpomínalo, že Bůh skryl něco před moudrými, rozumnými. Jo, zase to navazuje na tu Adama a Evu, na ty otevřené oči, že oni by chtěli být moudrý, ale Bůh chce jinak, ze srdce, ať vyjde to zjevení, ať srdcem porozumí, co je napsané v Božím slově. Pokud člověk srdcem neporozumí, tak nebude uzdravený, ne tím lidským viděním. Tu jsem uviděl, jak z moře vystupuje šelma, která měla 10 rohů. Moment, já nejsem si jistý, jestli to chci číst celé. Tady Boží slovo mluví o nějaké šelme, ale já chci najít to s těma šestkama, to znamená slovo, já jsem si nepoznačil ve kapitolu. Ano, 18. Přesně. A jiný anděl vyšel 13:18, pardon. Jo, tady se píše o té šelme, jakože kdo nebude nakupovat, prodávat, tak kdo to nebude mít to znamení té šelmy, nebude moct nakupovat, prodávat. A je od 18. verše. Zde je moudrost. Kdo má rozum, ať spočte číslo šelmy. Je to číslo člověka a je to číslo 666. A zase je tady napsané, kdo má moudrost, alebo já co může říkat překlad rozum. Zase jsme se bavili o tom, že Bůh skryl, je to zajímavé, ne? Že Bůh skryl před rozumnými, moudrými a zjevil to maličkým, to zjevení, o kterém mluvil Ježíš. A tady je výzva, kdo má moudrost, ať to spočte. No a my bychom teď mohli si sesbírat veškeré informace, které nabízí tento svět a které mluví o těch šestkách, ale to by bylo, věřte tomu, strašně zložité. Ale já jsem přesvědčený, že se toto dá uchopit strašně jednoduchým způsobem. A to znamená, že kdo má moudrost, ať to spočítá. Takže první možnost je, že to sečteme. Není to násobení, vyšlo by nám číslo 18, kterým se dá pracovat, lebo když vám prošlo další verše, tak zjistíme, že se k tomu vyjadruje Bůh. Druhá možnost je, to znamená, těch 6 nevyjadruje třeba jako hodnotu 666 korun, ale hodnotu 18. To znamená, že
Víme, že to souvisí s prací, s ekonomikou a 18 je číslo a i věk člověka, takže to musí souviset s věkem člověka. To znamená, že 18letý člověk je schopný se uživit, ale jak jsem mluvil o tom verši, že Bůh to zjevil maličkým. Jo, prostě to zjevení, jak přijímat Boží království. A já mluvím stále o omezení, takže když mluvím o 6, co nás omezuje. A jak z toho omezení vyjít a dostat se dál. To znamená, že Bůh nám dal naději, která jde dál, než jde naděj člověka. To znamená, že jeden člověk se narodí, odpracuje si něco a zemře, možná si užije pár let důchodu v dnešní době, že? Ale my máme větší naději, my máme tu věčnou naději a k tomu se chci dostat od těch 6 k té věčnosti. Od toho omezení k té věčnosti. Jo, takže sečít, kdo má rozum, ať to sečte, tak to může být způsob uchopení i tak, že teď si pročteme nějaké verše z Božího slova, které mluví o těch 6. Jo, takže první můžeme začít. Exodus 28:11, si můžete najít, jestli chcete, já to už kvůli času nebudu otvírat. A tam je napsané, že Bůh za 6 dní stvořil svět a 7. odpočíval. 6. den stvořil člověka. Takže už tady máme první 6. To znamená, že ty 6, co je tam napsané, že mluví o člověku, že je to číslo člověka. A i se dostaneme k tomu, co to znamená šelma. To znamená, že člověk je to šelmou. A Bůh nás, co říká Bůh? Bůh nás povolal, jak o nás Bůh mluví, že co jsme? Že jsme ovce jeho stáda. Ale nemluví o nás jako o šelmách, ale jako o ovcích. A jaký je rozdíl mezi ovcí a šelmou? Třeba říká se, že lev z Judy. Jo, úplně nadšení lidí prostě říkají lev z Judy, ale v nebi je beránek se 7 rohami. A ten lev, co to je ten lev? Lev z Judy, to je identita člověka Ježíše, že on přišel jako člověk, to je ta pokora. A člověk v tom omezení, které je tu na zemi, se chová jako šelma. To znamená, že šelma žije na úkor jiných zvířat. My v nové identitě, to je člověk. A naozaj, když se podíváte do světa, to tak funguje. Ale my v nové identitě máme identitu ovce, že Ježíš je naším pastýřem a ovce nežije na úkor prostě druhých zvířat. Já to nesně snad ani muchu, nevím, nebo nějakou myš, jako kočka. Kočka už je šelma. Ale ovca ne, takže ta ovce už poukazuje třeba na tu sobotu. A cílem mojím je, že co brání člověku přijmout zázrak od Boha. Jak brání ty 6 přijmout, že v tom není víra. To je ten problém, je v tom omezení. 6 jsou od Boha. Bůh za 6 dní stvořil svět, 6. den stvořil člověka. To je to materiálné, poukazuje na tu ekonomiku, na to materiálné požehnání, to je dobré. Nebo se můžeme bavit, je ekonomika od Boha? Je dobrá ekonomika nebo je špatná? Jaký má Bůh názor na ekonomiku? Jaký má na to vliv na naši víru? Ekonomika. Takže Bůh za 6 dní stvořil svět. Tady vidíme, že se tvořila identita omezení. To znamená, že proč Bůh stvořil hmotu? To je to omezení taky. Takže vlastně všechno s tou 6 souvisí to omezení, že Bůh stvořil hmotu, aby nás omezil, aby nás pokoril. A teď si vemte, že Bůh, protože, jak jsem říkal na začátku, že ty anděli v nebi byli, dá se říct, dokonalí v nějakém jiném omezení, já to nevím uchopit v jakém. Jo, že prostě, ale kdyby jsme se říkali, že kdyby ty, co viděli anděla, tak si mysleli, že viděli Boha. To je napsané v Biblii.
Tak jak byl on omezený? Svítil trochu méně? Napsané, že Ježíš nebo Bůh přibývá v nepřístupném světle, tak pravděpodobně jediné omezení to bylo to světlo, že některé hvězdy svítí víc, některé méně. Třeba Sirius je někde jinde ze září, že? Než naše slunce třeba. A to je jediné možno bylo omezení, ta intenzita, ta síla. A Bůh nás to chtěl vyřešit ten problém. To znamená, že nás omezil přesně akurát tak, kdy se to láme. Buď jdu směrem do pýchy, alebo do pokory. Buď přijmu Ježíše, alebo ho nepřijmu. Mohl nás omezit méně Ježíš, mohl nás Bůh omezit tak, že bychom nemuseli, stále bychom byli v hmotě nějak, ale nemuseli bychom třeba chodit na záchod. Nebo i nějak jinak nás mohl omezit. Alebo nás mohl omezit více. Ale on nás omezil tak akurát, že to přesně trefil, kdy člověk se musí rozhodnout. Půjdu vlevo, půjdu vpravo. Přijmu Boží slovo, Ježíše spasení, alebo nepřijmu. Věřím, nevěřím. Další důvod, proč Bůh mohl stvořit hmotu, je třeba, protože duch, anděle jsou tak stvořený, že jsou nezabitelný a Ježíš, aby mohl zemřít za hříchy, tak musel být stvořena ta hmota, aby se ukázalo, aby Ježíš mohl zemřít vůbec. Aby byl zabitelný, protože duch není. A takisto na hmotě Bůh zjevil, že Bůh je Bohem života, který oživuje. To znamená, že když se Boží duch setkal s tou hmotou, tak vznikla z toho duše, vznikl z toho člověk a tam se ukázalo, že Bůh je Bohem života, ten, který křísí, ten, který oživuje, že Boží láska oživuje. A naopak, ďábel ukázal na hmotě, že ten je ten, který zabíjí. Že je napsané, že ďábel přišel, aby hubil, kradl a zabíjel. Bez hmoty by toto nebylo možné ukázat. Bůh to věděl, že to tak je. Ale na hmotě se ukázalo to, že Bůh je Bohem života a ďábel je ten, který přišel, aby hubil, kradl a zabíjel. Proto my teď sice trpíme, ale máme vejít do té Boží slávy. To je naším cílem, aby jsme teď vírou přemáhali svět, aby jsme se nekláněli světu, aby jsme se nekláněli, lebo je napsané, že oni, ty lidi ve své zvrácenosti, začali uctívat místo stvořitele stvoření. Jo, to znamená, že proto ty šestky jsou spojené s uctíváním ďábla, ale ty šestky jsou původně stvořené Bohem jako omezení, aby člověk vešel ze šestky do sedmičky, aby přešel, jo, takže například 6 dní budeš pracovat, zase jsme u šestky, zase to souvisí s člověkem, zase to souvisí s nějak s tou ekonomikou, srdcem ekonomiky. Co myslíte, co je srdcem ekonomiky? Já nevím, já nejsem v tom vzdělaný, ale já jsem přesvědčený, že to je práce. Srdce neustále bije a poukazuje na nějakou práci. A práce tlačí, někdo dává výklad, že finance jsou krví ekonomiky a ta práce neustále tlačí ty finance. A proudí to, jo. A 6 dní budeš pracovat. To znamená, že to zase poukazuje na člověka, na tu identitu člověka. Že to souvisí s práci. Je to zase Exodus 20 kapitola, nemusíme to otvírat. Takže zde to můžeme vidět, jo. A 3 šestky. Známe věrohodný výklad, když máme 3 věci. 3 dní byl Ježíš na hrobě. Měli jste se modlit aspoň 3 dní. Do 3 měrok cesta zamíchá. Jo? A takhle se víra, láska, naděj. Ježíš je jediná cesta, pravda i život. Důvěryhodný výklad toho je, že to jsou neodlučitelné věci. Víra, láska, naděj. Jedno z toho, když se oddělí, tak už ty další 2 nepomůžou.
A tomu ty 3 šestky můžou poukazovat na člověka, na duch, duše, tělo. To znamená, že člověk je pod útlakem té identity člověka. Ten duch, duše a tělo se účastní taky práce, když chodí do práce. A na jednu stranu je to požehnání, ale na druhou stranu je to stále sejba do těla. Jo, to znamená, že máme pracovat a je to dobrá věc. Jenom říkám, jaký to má vliv na nás, na našeho ducha a že jak to brání tomu, aby se uvolnila ta víra. To znamená, že nás krvotokem, tam je napsané, že 12 let bojovala, aby byla uzdravená. Vynaložila veškeré finance na to uzdravení. A to znamená, že už byla zrujnovaná. Že už neměla žádný naděj finanční. Že už se nemohla spolehnout na ekonomiku a vtedy přišel ten zázrak. Proto já jsem přesvědčen, že jeden z důvodů, proč se uvolnila ta moc, že ona byla finančně zrujnovaná. Že už neměla se na co spolehnout, na ty finance. A já jsem slyšel jednoho bratra z Brna, který říkal, že je přesvědčen, že proto se děje tolik zázraků v Africe, že tam je jiné finančně zajištěný, zdravotní. Oni nemají tam pojistky. Když je tam nemocný člověk, tak má smůlu, pokud nemá peníze. A proto oni tak hltají to uzdravení. Jako náhle oni ty evangelisti řeknou, že přijďte si po Ježíše, přijďte si po uzdravení, přijďte si po spasení, tak oni to hltají, lebo nemají jinou naději. Takže co nám brání, aby se dělal zázrak? Proto, když mluvím o to, já to tady troška přeskočím. Nebudeme to hledat kvůli času. Příběh ze synagogy, kdy Ježíš v sobotu, už se bavíme o sobotě, to je 7. den. To znamená, že ty šestky poukazují na to omezení, že člověku něco chybí, že člověku chybí v té identitě člověka Kristus. Lebo Kristus poukazuje na to uzdravení, ten 7. den, kdy a ten Náman sýrský se měl 7krát ponorit do Jordánu, to znamená do Krista, že to číslo 7 poukazuje na víru. Sobota poukazuje pro nás odkaz víry, identity Božího dítěte, je tam přesný opak, nesmí se v sobotu pracovat. To poukazuje na úplně jinou identitu, to poukazuje na uctívání Boha, to ukazuje na to, že Boží království není jezení a pití. A teď řeknu, takže jsme se bavili o uzdravení, že ta žena, že co její pomohlo přijmout uzdravení a to, aby měla tu víru, to, že byla zrujnovaná finančně. Že to omezení ty šestky zmizly její života, že už se neměla o jakou šestku opřít. To znamená, že to, co nabízí tento svět, lékařskou pomoc, finanční pomoc. To co bránilo víře. A ten představený synagogy, jo? Takže Ježíš v sobotu v synagoge. Tam byla žena zohnutá 18 let. Jo, to jenom poukážu, že jo? 18 let trápena satanem, Ježíš řekl. A zase, co to má společného s těma šestkama? Takže tam se říkalo, že kdo má moudrost, to sečte. A vydá nám číslo 18. To znamená, že a zohnutý být zase může souviset s práci. Že odkaz toho, že člověk je nucený, že oklamaný satanem, takže zohnutý. Jo, že v jiném druhu pokory. Že je pod utlakem.
té práce. Egypt taky poukazoval na tvrdou práci egyptskou. No, takže a Ježíš ji uzdravil, takže se narovnala, zpřímila. To je odkaz pro nás, že i Bůh nás chce uzdravit, aby jsme chodili tak do práce, aby jsme nebyli zehnutí, trapení satanem. Ale aby jsme byli zpříjmení lidé, pracující, lebo práce je požehnání. Akorát ďábel dělal z práce, že popadl do hříchu, nabrala jiný charakter a ďábel to požehnání chce obrátit na kletbu, aby se stalo člověku trním. To znamená, že Bůh řekl Adamovi nebo Kainovi, že teď budeš zlorečenější než zem. To znamená, že zem už byla po tom padu do hříchu nějak zlorečená, nějaká kletba. Ty budeš ještě zlorečenější a že v potě tváří, vlastně to řekl Adamovi, že v potě tváří budeš pracovat a zem ti bude rodit trní a bodlač. Co je to odkaz pro nás? To znamená, že my taky, když pracujeme, a je to pro nás požehnáním, tak současně my si musíme dávat pozor na to trní. Které ty vedlejší účinky, které ta práce, aby nebyla na úkor, bojovat za to, aby nebyla na úkor Božího království. Ale když je to, ano, víte, kdy může být práce na úkor Božího království? Když je to součástí uctívání Boha. To znamená, že i tak se dá jít do práce a pracovat, že tím uctívám Boha. Jenom to člověk musí rozeznat a nesmí to být, že zvyk, jo, to je to napsané, že nezvykejte si zanedbávat shromáždění. Takže v synagoge Ježíš uzdravil v sobotu, 7. den. Jo, takže už zde vidíme, že tady je už Boží moc, že ne v tom týdnu, ale v té sobotě se projevovaly, poukazuje na tu sobotu teď momentálně. Tady ten zázrak, takže to poukazuje na víru, poukazuje to na Krista, sobota, na moc, že se dějí zázraky, že Bůh uzdravuje a přichází představený synagogy a říká, že kterýkoliv jiný pracovní den můžeš uzdravovat. Proč narušíš sobotu? Takže jenom zhodnotění situace. Zaprvé stal se zázrak, takže okamžitě měl uvěřit. Viděl to a neuvěřil, takže vidět, že ne skrze fyzické smysly přichází víra do života člověka. My se můžeme bavit o tom, že když budeme křísit mrtvé, že bude probuzení. To tak nemusí být. To tak nemusí. To se dotkne jenom určité skupiny lidí. Chvála Bohu za ně. Ale teď, kdybychom začali křísit mrtvé, větší zázrak neumíme udělat asi. No, bychom přicházeli přes dveře, jak Ježíš. A takovéto divy bychom dělali před lidma. Stále, pokud by to přijali těmi fyzickými smyslami, tak by do srdce, proto je ten největší zázrak, že proto je napsané, že skrze slyšení je víra, ne skrze vidění. Skrze slyšení, to znamená, že skrze kazatele, skrze znovu zrozeného člověka, Bůh to tak vymyslel. Ano, může se někdo obratit tak, že mu nikdo nikdy nekázal evangelium, pročte si Biblii a obratí se, ale to gro je, že skrze znovu zrozeného člověka, aby tu moc, že počítá se s tím, že my jsme nositelem Boží moci, že jsme stromem života pro ty lidi a že když se nají ovoce našich úst, takže budou mít věčný život. Protože jim říkáme Boží slovo, protože ovocem naším úst je láska, radost, pokoj, Boží slovo, Boží moc, Boží spravedlnost. A proto jsme pro lidi tak velice důležitý.
Takže co bránilo tomu představenému synagogy přijmout ten zázrak? Nebo uvěřit, však to viděl. A ještě měl tu drzost prostě přijít a že proč v sobotu? Takže co zatvrzuje srdce? Na co se odvolal na těch 6 pracujících dní? Takže zase jsme u té 6. Takže to omezení, co bere člověku víru, že identita člověka, já nevím, jestli je vůbec schopná uvěřit. Bůh říká, že my jsme dostali nové srdce, novou identitu. Ale já si myslím, že ano, že dokáže uvěřit člověk na úrovni duši. To znamená, že Ján, když přišel a křtil, tak jeho poselství bylo přihotovte cestu Pánovi. Kam? No, do srdce, ne? Aby se člověk znovu zrodil na úrovni srdce. Já vás křtím vodou, ale ten, co přichází po mně, vás bude křtít ohněm a svatým duchem. Takže přihotovení cesty do srdce je, že se znovu zrodí duše. To je ta voda. Aspoň vidět prostě, jak, to je takové, myslím, dobré přirovnání, jak pracuje duše. Jo, že voda se dá zahřát na 100 stupňů. To znamená, že když člověk nejhořlivější ve své duši, tak to je jako vařící voda. 100 stupňů. To už je celkem slušné, to dokáže naozaj zahřát, ale jenom uvařit. To znamená, že člověk, když svoji duši, kdyby jsme uvaření masa přirovnali k porozumění, jo, k zjevení, že chceme porozumět zjevení. A to je ta úroveň, úroveň toho porozumění je uvaření toho masa. Do jaké míry, ty stupně jsou tam klíčové, jo? Že 100 stupňů, povedzme. A to je míra porozumění skrze duši, zjevení. Ale pak je srdce a tam se mluví o ohni. Já vás křtím vodou, to je duše, vodní křest. Ten, co přichází po mně, vás bude křtít ohněm. A teď si vezmete pečené maso. Jo, oheň má kolem 1000 stupňů, myslím, nevím. 10násobně víc. To znamená, že oheň, to znamená, že ze srdce, když vychází zjevení, jo, to je to pečené maso, ta úroveň, okolik víc porozumění je v srdci. To týká Pána, Božího slova, zjevení. Proto vlastně Ježíš říká, že pokud srdcem neporozumíte, že my to musíme upéct, to znamená, že nám se předkládá maso, naděj, nám se ten beránek a my ho chceme nějak, jo, že byl na Velikonoce byl ten velikonoční beránek, musel být pečený. A co z něho zbylo? Ty kosti se museli spálit. Takže já to zkusím zrychlit. Ještě 12 minut. Takže zlatá socha z Daniela 3.1. Tak já si myslím, že to aspoň jeden verš bychom mohli pročíst. Kapitola. No, takže král Nabukadnezar vyrobil zlatou sochu. Její výška byla, a teď poslouchejte,
60 loket a je šířka 6 loket. Není to nějak podezřelé? A zlato. Čeho je symbolem zlato? No, ekonomiky. Takže co? Co je tady odkaz pro nás? Já to pročtu dál. Král Nabukadnezar vyrobil zlatou sochu, její výška byla 60 loket, její šířka 6 loket. Dali postavit na pláni Dúra v babylonské provincii, jo? Takže Babylon. Zjevení mluví o Babylonu taky jako, že když byl zničený, padl Babylon. Jo? Ten anděl, co dal ten výrok, a že skončila nádej výdělku v Babylonu. Tady to je postoj vlastně Boha a andělů k ekonomice, že ekonomika je dobrá, ale není dokonalá a že má přijít nové období, kde bude vlastně Kristus vládnout. Potom král Nabukadnezar vzkázal zhromáždit satrapy, prefekty a místodržitele radní pokladny, soudce, komisaře a všechny úředníky provincií, aby přišli k zasvěcení té sochy, kterou dal postavit král Nabukadnezar. Na té se zhromaždili satrapové, prefekti a místodržitelé, ranní pokladníci, soudcové, komisaři a všichni úředníci provincií k zasvěcení této sochy, kterou dal postavit král Nabukadnezar. Když stáli před tou sochou, kterou dal postavit Nabukadnezar, hlasatel mocně volal: Přikazuje se vám, lidé, národy a jazyky. V čase, když uslyšte hrát roh, pišťalu, citeru, líru, cymbal, orchestr či jiný hudební nástroj, padnete a budete se klanět té zlaté soše. Takže když je ta zlatá socha, jednoznačně ekonomika. Jaký je to odkaz pro nás? Když uslyšíte, jo, ty hrát, takže uctívání. Jo, bavili jsme se, že ty šestky jsou spojené s uctíváním, že ďábel vypůsobil, že člověk uctívá místo Boha, místo stvořitele uctívá stvoření. Jo, dá se říct, že ekonomika patří do kategorie stvoření, jo, že to vzešlo prostě z lidského stvoření, to je produkt lidského stvoření, produkt člověka. Do toho vstupuje Satan samozřejmě, že? Aby to z toho dobrého vlastně zase udělal to nejhorší, co se dá. To znamená, že jste slyšeli, že ekonomika funguje na strachu. Jo, to znamená, že oni schválně se navzájem zastrašují, aby ovlivňovali ty akcie. Jo, že prostě dělají takové kroky, takové pohyby, mají takové řeči, aby se někdo lekl a udělal takový pohyb, aby to bylo v jeho prospěch skrze zastrašování. Kdokoliv jo, takže to uctívání, berání roh, to znamená, co je to pro nás ten berání roh? Alebo ten orchestr, to jsou ty myšlenky, že to jsou ty myšlenky, že toho finančního nedostatku. Aha, teď jsem to spočítal a teď mi to nevychází. Nevycházím finančně. To je ta hudba, kdy se člověk klaní. A nebo pro někoho to může být, že mu přijde na účet velká částka peněz a už mu to začne hrát. A už to hýbe s jeho srdcem. S někým hýbe nedostatek, s někým přebytek. A já nemluvím, že jo, abych přijel k věci, tak ekonomika se starala o Daniela, Sedracha, Mesacha a Abednega. Že tam je napsané, že on se o ně postaral, Nabukadnezar. A že my si máme přítele dělat z nespravedlivého mamonu. My si máme dělat přítele z ekonomiky. Je tam možnost. Co je u Boha, co je u člověka vznešené, to znamená, co člověka povznáší, napsané v Božím slově tak, Bůh to bere za ohavnost. Jo, to znamená, ale
právě to, že když jsem například štědrý, když chybí, vidím někoho, že mu něco chybí, tak ho požehnám. Jo, nás v té situaci, které jsme byli, požehnali a to se Bohu líbí. A to je zase jiný pohyb finanční. To je pohyb, to už, když začne láska k bratrovi a blížnému pumpovat tvoje peníze k němu, to je úplně něco jiného. To je to, co se Bohu líbí a to je to, co, když si člověk dělá přítele z nespravedlivého mamonu. To znamená, že člověk může tak hospodařit s penězma, že to je pro něho kletbo. Víte, kolik lidí finančně zajištěných půjdou prostě bez Pána, bez Krista do pekla? Protože nemají tu víru, se zalíbilo v tom omezení, v těch šestkách, v tom časoprostoru, v té hmotě si žít, líbovat. Ale my hledíme dál. To znamená, že my hledíme směrem k tomu odpočinku, k té sobotě, k tomu 7. dni, kdy chceme vejít do odpočinku. Kdy do odpočinku Pánoho, kdy si už odpočineme od té práce, od toho utrpení, kteréžší utrpení se nedá napsané srovnávat s tou slávou, která bude na nás zjevená. Takže já si chci tomu dostat, jaký bychom mohli mít teda postoj k té ekonomike. To znamená, že aby jsme ji neuctívali, ale aby byla pro nás požehnáním. Peníze, aby jsme to není můj výmysl, já se snažím dávat ten výklad Božího slova. Nechci, aby si byl z toho rozpaku, je to troška těžší téma, ale snažím se to jednoduše vysvětlit, je to důležité téma. Já mám z toho radost, protože Pán ke mně začal mluvit k této témě a nemluví se tímto způsobem o tomto, ale přesto to Boží slovo zjevuje, že dá se i takhle mluvit o tom, jak o tom mluvím já. Ale není to úplně tak, že bych já jenom si něco teď vymyslel, ale Michal, myslím, říkal, že sledoval, Michalovi říkal právě o té zlaté soše, že by to mohla být ekonomika, že? A on říkal, že sledoval Bennyho Hinna a že on o tom mluvil. Že a já jsem si říkal, wow. Takže pro mě to bylo jenom potvrzení, že to, co mě Bůh zjevil i jiným služebníkům. A já jdu v této pokoře, já to beru tak, že všechno, co mi Pán zjeví, aby tak člověk ostal v té pokoře, lebo dá se tak kázat, že teď, Pán mi dal zjevení a teď vám jdu něco ukázat, jaké mám zjevení od Pána, jaký jsem duchovný. Ne. Já musím, každý jeden jsme v pokore, když ostáváme, tak na to přichází Boží přítomnost. Tady není cíl vás ohurit nějakými šestkami nebo něco. Lebo dá se fakt tak o tom kázat, ale to je úplně o ničem. Já chci, aby vám ty šestky byly pro vás požehnáním a šli dál k té 7 ke Kristu a tam se stal zázrak ve vašem životě. I v mém životě. Tam, kde je víra. Haleluja. 2 minuty. Dobře, takže v rychlosti. Byla tam ještě ta pec. Jo, takže co je ta pec? Že pokud se nepokloníš té soše, tak budete zhořený v té peci. Až tam, že 7krát ji rozpálili, na to více, než bylo potřeba. A to znamená, že to je ta zkouška, kdy my jsme v situaci, kdy se začneme bát, buď toho nedostatku, ale když se rozhodneme nebát se, tak člověk může mít pocit, dobře, teď se nebojíš, teď nevyřešíš tu finanční situaci a teď jdeš do té zkoušky, do toho nedostatku a to je ta pec. Ten nedostatek, že člověk tam trpí jako bez Pána, že? Že je hozený do pece, do té zkoušky. Je napsané v Jeremiášovi, že hlad nás sežírá jako oheň. To pěkně krásně navazuje na tu pec, že nedostatek může poukazovat na hlad, že člověk může bát hladu, nedostatku, diskomfortu.
A že veľa božích mužov vydali svedectví, jak sa Pán postaral v situaci, kdy byli finančne, nechci říct zrujnovaní, ale zkoušení. A já nevím, kolikrát může přijít takové období do života křesťana. Jenom jednou na začátku, já nevím. U někoho možná jednou, u někoho možná víckrát. Ale vždy je důležité důvěřovat Pánovi, prostě když odmítneme strach z toho nedostatku, tak jsem přesvědčený, že se nepokloníme. Že tam jde o to nebát se toho nedostatku. Že spoléhám na tu sochu, že ona se o mě postará. O kolik lidí se socha nepostará. Jo, co je napsané, že bude socha, které se budou klánět lidi. Zase jsme u sochy, že v té době Antikrista, že dají obraz šelmy, aby se jí kláněli. Jo, dají tam obraz člověka, který symbolizuje tu ekonomiku. Takže to je povzbuzení, aby jsme se nebáli, aby jsme věděli odpočinout v té sobotě, že pro nás ta sobota je víra. Například. Že ve víře člověk dokáže, když důvěřuje Pánovi, odpočinout. Že prožívá ten klid. Jo, že ty šestky, to jsou ty starosti, to je to trní, které udusuje Boží slovo, ale že já teď mám sobotu. Já jsem ve víře. Já teď nepracuju, jako co se týká starostí, lebo starostění je duševní práce, že člověk pracuje v duši, jak to vyřeším, ale Ježíš říká, nestaroste se, co budete. Jo, to znamená, že aby jsme vešli do víry, kde se nepracuje, ale kde se věří, že Bůh, když nám dal tělo, dal nám do něho život, vdechl do něho ducha, to je nějaká úroveň zázraku. A my máme věřit v souladu s působením Boží moci. O co spíš máme věřit? Že Bůh, o co je jednodušší? Je to, aby Bůh nám zajistil jídlo a oblečení? Co je těžší? Vdechnout dech do hmoty, aby se stala člověk živou duší? A nebo nakrmit někoho? Co je těžší? Tak těžší je vdech, podle mě tady pro člověka jednoznačně tady toto. Nemožné a Bůh je zodpovědný. Bůh je velice zodpovědný, není zodpovědný a když už si stvoří lidi, tak se o ně postará. Nikdo není tak zodpovědný jako Bůh. To vás chci povzbudit i sebe, aby jsme, když se náhodou ocitneme v té peci, té zkoušky, tak ani ten dym není cítit, tam bylo napsané, že ta chudoba ani náznakem nebudu smrdět chudobou. I kdyby moje příjmy z ekonomiky a práce byly nižší než moje výdaje, a když budu s Pánem, tak já nebudu ani v takovémto případě smrdět chudobou. No, co je svědectví? To je to svědectví, co jsem říkal. Že jak je to možné, že se jich ten oheň nedotknul? Jak je to možné, že se ho ta situace nedotkla, že má nízké příjmy? A jak je to možné, že je stále požehnaný? Však to matematicky není možné. On už dávno měl o všechno přijít. Ani nám trošku chudoby nesmrdí člověk, který důvěřuje Pánovi. I když je ve zkoušce, i když je v diskomfortu. A to znamená, že ta víra se stává nosičem toho materiálního požehnání. Kdy Bůh člověku přidává, tak naší úlohou je co kochat se v Bohu, to, co jsem říkal na začátku, v těch božích vlastnostech. A z toho taky jde víra. Když vidím, jaký Bůh je úžasný, jaký je dobrý ke mně, tak lehčej přijmu to, že mě chce požehnat. Proto je extrémně důležité, aby jsme se dívali na boží vlastnosti. Já jsem slíbil o 3/4 minuty, jsem to přetáhl, mám tady ještě velice zajímavé věci. Jak to řeknu někdy jindy asi. Řekl jsem toho strašně,
Ale věřím, že důležité věci jsem řekl a že tě to povzbudilo. Tak, v neděli. Haleluja, tak já se pomodlím. Haleluja, Pane, tak ti děkuji za to, že ty za tento odkaz, který jsi nám dal, Pane, děkuji ti za to, že ty jsi Bůh, který se o nás staráš, že tvoje dobrota se o nás stará, Pane, že děkujeme ti za to, že my se můžeme v tobě kochat a že když se budeme v tobě kochat, Pane, ty naplníš touhy našeho srdce, Pane, a my teď vyznáváme, Pane, že jsme z tebe nadšení, Pane, z toho, jaký jsi, že ty jsi naším Bohem, Pane, jsme nadšení z tvého slova, z tvé moci, Pane, z tvé lásky, Pane, z tvého dotyku, Pane, já se modlím, aby si požehnal toto Boží dílo, aby si požehnal, Pane, i všetky lidi, kteří nás sledovali nebo budou sledovat, aby modlíme se, ať rozhoníš, Pane, víru v našich životech, Pane, ať dokážeme odpočinout, Pane, ať vstoupíme do těch věcí, Pane, do kterých si nás povolal, Pane. Modlíme se, Pane, aby hlavním nosičem i našich financí, Pane, byla naše víra, Pane, důvěra v tebe, protože ty si nám zaslíbil, že nám všetko přidáš, proto my odmítáme teď každou starost, každý útlak, a vyznáváme, že obstojíme v každé zkoušce, že žádný oheň chudoby, nedostatku se k nám nepřiblíží, že Pane s námi, že ani šaty, ani naše spravedlnost, ani nic nebude ani čmudět, ani trošičku dymem, Pane, že ten oheň, ta chudoba, ten dym se k nám ani nepřiblíží. Děkujeme ti, Pane, za to, že ty jsi s námi v každé zkoušce, Pane, že tvoje moc je s námi, Pane. Děkujeme ti za to, že tvoje moc nás stráží ku dňu spasení, Pane. Děkujeme ti za nášho pastora, Pane. Děkujeme ti za ty, co jsou teď v Izraeli, Pane. Bratři a sestry převzácní, požehnej je mocně, Pane. Požehnej jejich životy, Pane. Ať přijmou, Pane, to, co potřebují do svých životů, Pane. Ať přijmou to duchovné požehnání, to duchovné bohatství, Pane, které jsi tam pro ně připravil, Pane. Ať si odpočinou, ať naberou nové síly, Pane. Modlíme se, Pane, za to a děkujeme ti za to v jméně Ježíš. Modlíme se, Pane, za novoobrácené lidi, aby si je ochránil, Pane, aby se přidávali další lidi, Pane, aby na našich bohoslužbách, Pane, rostla tvoje sláva, Pane, aby jsme kráčali od slávy k slávě, Pane, do větší slávy v tom mocném jménu Ježíš. Amen. Tak, vás Pán mocně požehná. Haleluja.